Počkej, ještě chvíli. Teď jedem. Vazování. Počkej, kropka, Je- vedle teď. Dobře, pojedem to hned znova, jo. Hned znova to pojedem. Pojedem to znova. 3, 2, 1. Počkej, kecám. 3, 2, 1, teď. Jo. Jo, to je... Nebyla, vole! Ty krávo, ty jsi čurák, ty vole. Ty jsi čurák. Ty jsi čurák. Jestem, to vyřešíme, ne? Ty krávo, ty krávo. Ne, to nevyřešíme. To se mi tu se Kámo. Běda tábor. Jo, jasně, vem si to. Počkej, vole. Co to nevysvětlá? Já nic, vole, já muzikant do píči, Filip Pérez, jsme si to...